was wrong. Rewrote the song. Thoughts become action. Tell me what's happening. Takže vítám vás z prvního pohledu na tuto hru. U druhého. Ale jako na mém kanále, no jasně, že na mém kanále, vole. Tady budu ukazovat na nějakým gamerovém kanále, ne? Tak si zahrajeme Bed Wars. Chcete vidět můj skin, krásný skin, co čumíte, co tu... Co do mě běž? Já mám lakáčku. Ty vole. Já jsem v týmu, ale tak jak já nechtěl by... Já nebudu s hackerem. Hacker nesmí být hackerem, já jsem hacker. Já jsem, že jsem hacker. Hey, kappa, kappa, hey, kappa, kappa, hey. A fakt? Jsem hacker. Já jsem hacker. Dnes jsem hacker, vole. Tady zapnu kačku, komu to vole. Už ho to konečně koplo. Vždycky není to tak... Je domáhacký. Já jsem, že jo. Já. Takže pozdrav do videa, vole. Budeš na porku. Budeš na porku, vole. Budeš na porku. No dobře, no. Mám to na videu, it's a prank, bro. Ty vole, proč to načítá tak dlouho? Ty vole. Ať už to začne. Ty vole, tady se musí čekat taková doba, vole. Hlavní je, že už je na forku, takže na to vypeču. Je na forku. Bude na forku. Sněžíš to maker, no. Je na teď, no nicing. Nicing bror. Ještě se hraje po té době. Ty vole. To si děláš prdel. Vypadněte. Ja. Vypadněte. No stejně jak za to nedostáváš, protože stojíš někde v lůžku, vole. Jenom 5. No dobře. Tak si to sežer třeba celé, ale já si chci... kde je ten vesničan? Aha, on je tady skovaný. On je tady skovaný. Já tady tu mapu neznám, vole, co to je za mapa. Oh, nice. Rychle. Ježíš, já tam nestavím. Tam nestavám. Dobré. Idiot report. Patrik.
Patrik, znáš SpongeBoba. Já nevím, jako proč trolím jako na tom, ale tak to je jedno. Prostě tady ty vole, to je tak přidražený. Tak co to? Je kurně. Motherfucker. What is heck? Ty vole, tak toho zabiju prostě, jako já nevím, moši. Ty vole, co děláš, Patriku, nebo jak se jmenuješ zase? Mrňavý. Vole, já potřebuju asi dobré věci, ne, když jako very nigga. Aha, to je ten pešek. Máš peška. 3, no zase na to nemám. Nemám něco. Dobré. Já už chci totiž zabít, protože tam ten demon mě nastaral. A fakt se nebudu právě na místě, ty vole všichni tam jmenujem, Techno Blacka je. Techno Black, ty vole všichni. A to je nastavující jako normálně na tom, na kompu, vole. Jako já nevím co řešit. Já tamhle je ten zmrt, vole. Aha, já jsem neměl vlastně to na to, tak proto byl silnější. Když si koupil jídlo, ty vole. Ty vole! Já to žuchl. Asi mrtvej. Já musím zabít toho prostě, kdo mě zabil, vole, já si neposeru. Já si fakt prostě... Vole. Já se tady schovám a kumte, jak je zabijím. Ale to už nezničím. To už nezničím, kámo. Fakt nezničím. To mám moc málo životů, to už mě zabijou ručkou. 1 HP. Very nigga. Ty vole. Tak to píkle děláš. O nice, přišel na věci. Ty vole, tady ty ovce, vole, co to tu. Tady je nějaká spavniště, vole, co to? No kurva, tak jsem se pomstil. Ach jo, ty vole. Je to tak strašně sere. Ty, ježiši. Tak dobré. Dobré to je. Dobrý. No tak tady to bude za chvilku konec, stejně jako to vyhrajem. No 4 bloky, z toho fakt něco postavím, třeba tady domeček nějak. Hele, to je dobrý. A teď mám najednou 5, vole. Já tady zabiju prostě, vole, já zničím jednu postel a bude to konec. Nice, on šel zrovna jeden týpek tam, tak to si užiju. Taká výhra. Tak to bylo štěstí, vole. Za 1 milion. Štěstí za 1 milion, vole. Sorry. Ty vole, nejsou neuvěřitelný zase. What? Co to bylo za bug? Mně se celý to obrátilo. What the heck?
Já jsem úplně byl jako ze strany, nebo co? Ty vole, už zase. Tak co to je? Jde pryč, dejte mě bejt. O, dobré. Dobré, teď si nějak chci... Ty vole, jak se tady zase dostává k posteli. To je tak postižený toto. Já fakt nevím už. Aha, no dobré, no. Ty vole, co to by? Co to je tady na tom Krfmany, vole, za to? Já už fakt nevím. Tak tudem asi už nikam nedostanu, tak já to běhnu zase zpátky, že jo? Co tady budu líst? To je nějaký... ten Tarzan, vole, tady budu líst po zemi, no, vole. Ne, zase ty. Gej. Samozřejmě, že jsem hacker, vole. Hacker, ale na půl. Hacker na půl, no. Přesně. Vím, kde jsou ty hráči. Zabiju tě. Samozřejmě, že máme stejné jako už je vole hackerovsky, takže si to forka třeba strčte někam do prdele, ale... Takový tady hack jako taky, že? Tak... Já si koupím krumpář. Zabiju tě. Ty vole. Tak jsme zničili moji nejhorší barvu a dusák.